Jiné funkční období dnes se začalo taky stávajícím rektorům univerzity, Vysoké školy báňské v Ostravě nebo České zemědělské univerzity. Střídání stáží čeká nové děkany. Od večera blokuje traktor se zvednutými videami. Pro lyžaře, kteří sem přijeli s touhou naspotovat si to dnes byl. Takové informace přináší reportérka Nina Koláčová. Na vrchol areálu před časem zavětovat starosta Moldavy. Použil k tomu slávu a betonovou skruš. Správci areálu proto zkrátili sjezdovku, aby se mohlo vlek rozjet. Znovu ho ale museli zastavit. Vrchol od večera totiž blokuje traktor se známými vedlemi. Hrozí, že se chodba zavlíkne do vodí. Tím by se poškodil celý vlek. Lyžaři, kteří dnes přijeli, se tak dočkali zklamání. Na parkovišti desítky aut. Současná situace je vytížením sporů o nájemné za užívání pozemků. Renata Malíková, rádio Frekvence 1. Na zimní olympiádě v Soči bude soutěžit i africký stát Zimbabwe. 20letý Luke Stein, tady student univerzity v americkém Coloradu, bude na startovní listině pro slalom, obří slalom. Stein trénoval při studiu v Americe taky na rodinných výletech v Novém Zélandu a v Chile. O účast na olympiádě usiloval v závodech Evropy. Zimní olympiáda přestává být